Rádi bychom vám představili nový dotykový mobilní telefon Nokia C6. Jedná se o multimediální telefon s operačním systémem Symbian. Na jeho těle naleznete slot pro microSD HC karty, v balení je standardně dodávaná karta o kapacitě 2 GB, kde jsou uloženy mapy. Nahoře je vidět zdířka pro sluchátka s jackem 3,5 mm, dále micro USB vstup. Na opačném boku jsou tlačítka pro nastavení hlasitostí, dále posuvné tlačítko pro zamknutí mobilu a dole je vstup pro nabíječku o tloušťce 2 mm. Telefon disponuje fotoaparátem s rozlišením 5 megapixelů. Při svítit si můžete LED diodou. Zvuk vychází z mřížky umístěné pod čočkou objektivu. Přístroj má schovanou kverc klávesnici, která se jednoduše vysune. Výsuvný mechanismus je velmi pevný a stabilní. Otevření zadního krytu je snadné, během provozu však pevné. Uvnitř přístroje objevíte baterii BLJ4, která slibuje až týden pohotovostního režimu. Vložení SIM karty vyžaduje delší nehty nebo trošku cviku. Přepínání profilu je hned na ploše, kterou si můžete uspořádat zcela dle vašich představ, třeba Facebook, e-mailový prohlížeč, upomínky a jiné nejpoužívanější programy. Menu může být grafické nebo textové, prohlížení fotografií je velmi jednoduché. Postačí jen přejíždět prstem po displeji. Velkou výhodou tohoto mobilního telefonu je navigace, kterou poskytuje Nokia zcela zdarma. Můžete si zde stáhnout mapy celé Evropy. V přístroji je nainstalovaná mapa České republiky. Na mapě je možné pohybovat se prstem, dále třeba také zoomovat. Velmi povedený je i internetový prohlížeč. Focení Nokia C6 se podobá standardnímu focení fotoaparátem, tedy s automatickým ostřením. Je možné i nastavit blesk dle potřeby. Fotoaparát je sice automatický, ale umožňuje pestré uživatelské nastavení. Do e-mailového klienta je možné si uložit hned několik e-mailových účtů. Je možné také nastavit stahování hlaviček zpráv. Následně po kliku se vám vybraná zpráva zobrazí do telefonu. Telefon disponuje různými připojovacími technologiemi od rychlých mobilních dat přes Bluetooth, tak dnes již téměř standardní technologie Wi-Fi. Jistě nejen pro mladší generaci bude zajímavá aplikace Facebook. Nokia C6 se tím stává opravdu multimediálním a všestranným mobilním telefonem.